Zhruba u 1/10 městských bytů ve Strakonicích lidé nedokáží zaplatit nájem. S chronickými neplatiči městu pomáhá to, že jsou nájemní smlouvy uzavírané na dobu určitou. Nyní se však projevuje také špatná ekonomická situace a k dluhům dochází i neumyslně. Radní města Strakonice na konci dubna vzali na vědomí celkem 8 případů, ve kterých dlužníci nebyli schopni platit nájem v městských bytech. Částky, které město pohledává, se pohybují přibližně v rozmezí od 10 do 30 tisíc korun. V současné době město Strakonice vlastní 658 bytových jednotek a dlužníci řádově v desítkách ročně. Výše nezaplaceného nájmu přitom bývá i zbytečně vysoká. Někteří nájemníci se odstěhují, aniž by byt předali zpět technickým službám. Neuvědomí si, že jim tak dluh na nájemném dále narůstá a následně ho město bude vymáhat, i když už se v bytě nezdržovali. Přesně tak, tento poznatek máme také. Rozmáhá se nám tady nešvár, kdy nájemce se odstěhuje, ale byt nepředá, takže bychom velice rádi uvítali, pokud se odstěhuje nebo plánuje, že se odstěhuje, aby nás kontaktovali a předali nám klíče. Kromě chronických neplatičů mírně narůstají i počty dlužníků, kteří se do své tíživé finanční situace dostali neúmyslně, například kvůli ztrátě zaměstnání nebo delší nemoci. Opravdu vyskytují se už i takoví nájemci, kteří se dostali do této tíživé situace ne vlastní vinou, proto bychom velice rádi uvítali, kdyby nás kontaktovali a přišli se domluvit například na splátkovém kalendáři. Lze to vždy nějak vyřešit, ale potřebujeme opravdu jejich vstřícnost a takové prostě přijít a domluvit se.